Čau, ve zdraví, já jsem Kounovec a tentokrát tak to bude video z Arku. A stojím před takovouhle krásnou trepkou, kterou dneska využijem. Doufám, že se vám bude video líbit. A jdeme na to. Takže tuhle tu trepku využijem na chycení takzvaně Griffina, a ten Griffin tak je dobrý na to, že se přesouvá strašně rychle a to je na něm v podstatě to dobrý. Tak, takže tady tu trapku tak jsem postavil tak, že máme 2x2 bloky. Tady máme 3 door framey a tady máme nějakou střechu. Tak, tady máme jednu tady tu bránu a je to úplně jednoduchý. Takže tady máme 3 nebo 2 ještě piláry. Já už mám další 2 v inventáři, který budeme teď za chvilku potřebovat. Dám si je takhle sem do hotbaru, abych na to nezapomněl. Je tady to Ark Mobile, takže vím, že nějaký podobný video z tady toho, tak má i Dam Excel, nebo jak se to jmenuje. Jak se jmenuje ten youtuber. Teďkon vám vyjede na obrazovce a máte jeho video i v popisku, ale tady to je Ark Mobile a na tady to ještě nikdo český video nenatočil, pokud se nemýlím. A tak jo, tak jdem na to. Takže rozhodně budeme potřebovat nějakýho rychlýho. Můj kvecal tak má docela dost váhy, staminy, ten druhý má o něco víc, ale tady ta bude taky stačit. Movement speed má 140, takže jsem si to docela dost vylepšil. Když bych přesedl na tady toho druhýho, tak tady vidíme, že má znamenu a něco větší a movement speed 160. Takže použiju radši tady toho teda. A jdeme najít nějakýho, který by mě respektoval. Hypogryfa. Nebo Griffina spíš. A já se vám ozvu, až ho najdu. Takže tady jsem našel teďkon 2 griffiny. Jo, tady ten mě respektuje a je to level 2. Tady ten tak je level 2 a taky mě respektuje. Zkusíme najít nějaký větší level o něco. Tady na tady té hoře tak máme taky takovýhle piláry. A díky tady těm pilárům, tak se dají udělat různé trepky, že se vám tady v podstatě zasekne a tady přiděláte jenom pár zdí a máte zase další trepku funkční. Tak teď on se na mě jeden naštval, to tak vypadá. Je to level 8, ne, level 3, tady ten mě nerespektuje, takže si ho nemůžu ochočit. Musí vás respektovat, abyste si ho mohli ochočit. A začnou vás respektovat buď v levelu 85, anebo když máte koupený pas. A to je tady, že máte primal pas. A když si ho koupíte, tak pak tady máte populár a odemkne se vám Gold Crown a tu, když si pak koupíte, tak vás bude respektovat i bez levelu 85, anebo když máte jméno, který vám končí na nějaký písmenka jeho, což vám teď taky se vyhodí na obrazovce,
A tady máme dalšího level 2 samce, který nás respektuje. Protože já jsem teď level 85, teď nejde vidět, protože jsem na dinosaurovi. Ale jinak tak to jde normálně vidět, když si otevřu inventář a nejsem na dinosaurovi. Tak tady máme další samici, ale ta mě nerespektuje. A tamhle je další Griffin. Samice level 1 a ta mě respektuje. Tak jo, tak půjdem na tajtu. Takže za první věc. Musím jí něčím naštvat, tak aby neútočila do někoho jiného. Takže je na mě targetnutá a letíme. Nevím, jestli jsem o něco rychlejší než ona. Tak nic. Jo, takhle by to šlo. Je targetnutá jenom na mě. Možná bych mohl o něco zrychlit. Teďkon zpomalovat. Zase zrychlit. A teďkon zpomalovat. Tak, ano. Tady už je ta trepka. Tak nic. Zkusíme to takhle. Ne, tady to vybral. Hola. To bych chtěl nějakého menšího. Kde? Aha. Targetnula se na něco jiného. Takže já asi rychle vezmu táperu a s tou to půjde o něco líp. Mimochodem, když vás respektuje, tak to neznamená to, že na vás nebude útočit, ona na vás bude útočit. Teďkon, tak si postavíme nějakou jinou trepku. Takže, budeme na to potřebovat. Nějaký kámen. Tolik by možná mohlo stačit. A staví se to tak, že... Kde pak to mám? Tady je voda, tady je stone. Takže budu potřebovat ještě nějaký dřevo na to. Takže takhle by to možná mohlo stačit. Tady ta trapka tak je dražší. Tak. Tak. A budeme potřebovat dvakrát dveře. Tak. Máme připravenou trapku. Teďkon tam se tam vejdeme i s kvecelem třeba a postavíme ji vedle tady tý naší už připravený. Tak, staví se to úplně jednoduše. Takže, máme pět tady těch. První bude třeba tady, druhá bude kousek vedle. Třetí bude zase kousek vedle a takhle, tak se to normálně staví. Tak, teďkon tam půjdou dvakrát dveře. S tím, že je necháme otevřený. Tak. Teďkon ty, který nebudem potřebovat, tak zavřem.
Tak. A teďko. Tak, teď mě ještě něco jiného napadlo. Teoreticky, pokud bych šel do vejšky. A teďkon. Tak bych vystoupil. Nabil si. A střílel. Tak. A máme ho dole. A teďkon. Tak. Máme ho tady. Teďkon. Očistíme okolí. Třeba otravného hmyzu nebo něco takového. Tak. Teďkon si ho označím na mapě. Kde asi tak je. Jo. Je okolo mý základny. Takže výborně. Máme ho dole. Tentokrát. Tak. Jsem na to použil traperu, tak jak jsem normálně běžně ochočuje kvecal. Když tady ty pasy teda nefungují v mobilní verzi už. Tak teďkon, tak si můžu vzít nějaký věci potřebný, co budu potřebovat na to, abych ho ochočil. Takže si vezmu určitě jeden balzám a nějaký maso si můžu vzít. I guess. Možná jo. Třeba tolik by masa mohlo stačit. Stanu ani jeden level za něj. Jo. Takže mu dáme 10x timing a začínáme. Tajmovat. Doufám, že se mám hit. Jenom 1%. Na jeho ochočení tak je nejlepší buď to Allosaurus Kibble nebo nějaký další takovýhle. Já tak teda budu potřebovat asi hodně narkotik, to tak vypadá. A asi nějaký meaty, to tak vypadá. Takže raw prime meat. Když nebudu mít osaurky. Torporu má docela dost. Zkusím tam dát si jedno tajto. Nějaký ty narkotika. Tak.
zkusím sehnat ještě nějaký tady to. Aha, no. Tak to je dost zajímavý. Nějaký další bych mu mohl dát. Teďkon teda to Alokable. Tam vám dám přesně recept, jak se dělá, a já ho jdu teď udělat. Takže budeme na to potřebovat brambory. Brambory, medjuberýsky. Pak cook prime meat. A nakonec vodu a pak ještě nějakou vlákninu, neboli fiber, nebo spíš vlákna se to jmenuje. Já to dám dělat a pak tak se proto vrátím. Jdu mu je teda dát. Tady by se mi docela hodil i ten bug, jak bude mít pak 0 půdu. A tak nevadí, no. Tak, už to za chvilku bude. Mhm, 20%. Takže 20% za tady to. Takže to mi chybí ještě nějakých pár těchto kybel. Tak já jdu zase připravit a pak se uvidíme až o tajemnu. Takže za chvilku ji máme a má docela dobrý statistiky až na tu staminu. Ale to my už vyřešíme, takže máme konečně Griffina. Je to docela hezká samice. Jo, vypadá hezky. A sedlo na ní nepotřebujeme, protože už rovnou můžeme lítat. Tady s ní musíme normálně přistávat, ne jak je to počítačový verze, že přistane sama nebo sám, to už je jedno. Dáme tak teda no nic, to by nikdo nevěděl, ten můj misklik. Tak můžeme si zkusit, kolik ubírá normálně, když je na level 1. Ubírá nějakej 20 životů a já ji hlavně budu používat kvůli tady tomu přeměstňování. Takže teďka stát a nastavím ji. Tak výborně. Takže teďka přinesu tady to. Tento jeden pontask. Tak. Teďkon taky ho dáme. A najednou má 100 XP, takže normální jeden level, tak by přidal 75 životů. Má váhu 350 damage. Do damage, nebo speed. Speed je docela dost. Oxygen, to je málo. Jídlo, toto. A staminu, tak jde hodně pomalu stamina.
Takže já bych to asi dal jeden do, nebo takhle, dva do damage, jeden do stamina. Tak. Výborně. Teďkon se s ní zkusíme proletět. A když tak na něco velkého zautočit. Šipkou dolů, tak se přistává. Bez ubrání stameny. Šipkou nahoru, tak se zlítá. Tak jako je to třeba u normálních lítajících dinosaurů. A teďkon, tak máme útok normálně hlavou. Jakože klovnem. Pak máme double nějaký. Zatím ne. Zkusíme pak ve vzduchu. Takže ve vzduchu. Double. Není. Takže teď normálně pobíráme 19. Takže teď má 312. No, takže ubíráme okolo 90, když takhle prolítnem. Což si myslím jako, že je docela dobrý. A jo, když normálně takhle chodíme, tak se nám o něco ubírá stamina, ale taky je to docela rychlý. Ale to lítání je rychlejší. A tady toho dinosaura tak budu potřebovat na třeba rychlou přepravu různých malých věcí. Takže třeba sep nebo něco takového. A funguje to jednoduše. Vy když takhle naberete rychlost, pak vyletíte zase nahoru a zase naberete rychlost. Pak zase nahoru a zase rychlost. A takhle tak se jednoduše a rychle přepravujete. Jo. Než vám dojde stamina. Tak jo. Tak já si myslím, že z tohoto videa tady to úplně všechno. A já se s váma s tím Griffinem loučím. Takže čau ves. Loučí se s vámi Okounovec.